Rákař to vychytal. Soudruzi, děkuji. Jsem tady, sobota, ale jsem v pondělí, čau! Boží, vedeme ty... Pojď se, než na ten kurbu. Milan, jak se vedeme? Předa páté. Pane mistr? Předa páté. Podíváme se. Ale není, je lidé. Tam je helma jenom ve všem, nesvíkejte se. Dnes se máme lédi, jo? Trénink a trénink obce.